Ahoj, já jsem Pavel Sopera. A já jsem Lukáš Zlutervan a tohle je Growcast, podcastový seriál akcelerátoru Men2Grow, jehož cílem je pomoci vám, zakladatelům technologických startupů, rychle růst a expandovat. V Growcastu se věnujeme praktickým radám a zkušenostem founderů a expertů na témata, která rychle rostoucí firmy opravdu trápí. Prostě žádné příběhy, ale praxe. Zdravíme vás z podcastového studia Magenta Experience Center a jdeme na to. Vítejte u dalšího dílu Growcast. Dnes se pobavíme o tom, jak správně nastavit vztah mezi startupem a investory tak, aby na něm obě strany získaly a aby se předešlo nepříjemným překvapením. A já tady vítám naše dnešní dva hosty, Tomáše Dittricha, ahoj Tomáši. Ahoj. A Honzu Přerovskýho, ahoj Honzo. Ahoj a dobré ráno. Já vás dovolením trošku představím, aby jsme s tím potom nestráceli čas. Tomáš Dittrich se na poli komerčního práva pohybuje už více než 15 let, ale proč je dneska tady, že posledních minimálně 6 let se soustředí výhradně na segment rychle rostoucích firm a startupů. Je zakladatelem a managing partnerem Mavericks Legal, což je jedna z předních nebo nejdůležitějších právních kanceláří, která se soustředí na tento segment. A byl z tohoto titulu už více než 100 VC transakcí na obou stranách barikády, předpokládám. Vedle toho Tomáš je šířitelem znalostí, přednáší na právnické fakultě Univerzity Karlovy, působí nakonec i v našem akcelerátoru Men2Grow a v dalších mentorských programech. Díky moc, že jsi tady, Tomáši. Děkuji za krásné představení a za pozvání. Tak a Jan Přerovský se ve světě IT pohybuje už od roku 90, dlouhá léta působil jako generální ředitel LCS, firmy, která je více známá programem Helios. Poté přešel po exitu do Aseka, které vedl nějakou dobu, byl obchodním ředitelem Microsoftu, stál u zrodu a ve vedení Národní agentury pro komunikační informační technologie, takže zná to IT z té státní stránky. Nicméně v posledních letech působí spíše právě ve startupovém světě, a to jak investor, tak i v různých fondech nebo jako angel investor, ale vlastně od roku 17 i profesně. Jako první velký zářez byl ve chvíli, kdy působil jako Chief Revenue Officer Brand Embassy a podílel se i na úspěšném exitu, potom působil jako Chief Revenue Officer YourPassu a aktuálně jako Chief Strategy Officer v Yardigu. Mimo jiné také působí v Men2Grow jako mentor a za to ti děkujeme a vítej v dnešním díle našeho podcastu. Díky za představení a dlouhé představení. Pánové, proč my jsme vás pozvali a proč jsme moc rádi, že jste tady? A ten důvod je, protože vy dohromady jste viděli, psali a komentovali desítky, možná spíše dohromady stovky smluvních dokumentací, které se týkaly vstupu investora do firmy. A zároveň to děláte tak dlouho, že už pravděpodobně jste viděli často i ty výsledky, i ty dobré, i ty špatné. A to je to, co bychom od vás chtěli tady dneska sdílet a dostat opravdu praktické rady pro foundery, kteří se na investment v současné době chystají nebo budou chystat. A cílem je v podstatě nalajnovat si tady nějaký, jak by měla vypadat smluvní dokumentace, která představuje férový deal s obou stran, tak aby na něj investor přistoupil a tak, aby to bylo férové a ne příliš rizikové pro startup, který investici hledá. Pojďme tedy do toho, Lukáši. Jasně. Ve vztahu k investici se nejčastěji zbavíme primárně asi o 3 dokumentech, jako je term sheet, nějaká forma investiční smlouvy a dokument o vypořádání vztahu mezi akcionáři. Já bych se na začátek asi zastavil právě u toho term sheetu, což je poměrně dost diskutovaný téma. A moje otázka je term sheet ano či ne? A proč? Já bych řekl ano, bez právníků. Já taky. Já bych řekl taky, že ano. A proč? Tak term sheet je vlastně taková zkrácená verze dokumentace, která se pak bude vyjednávat v té pozdější fázi. Takže slouží k tomu, aby si smluvní strany, tady startup na jedné straně a investor vyjasnili, že jsou na jedné lodi v těch nejdůležitějších věcech. Takže to vlastně šetří čas a peníze, řekl bych. Je špatný strávit 2-3 měsíce vyjednáváním, utrácením za drahé právníky a konzultanty a zjistit na konci, že tam je jeden jako bod, který vlastně je no-go pro obě strany. A ten term sheet slouží k tomu, aby se tomu vlastně předešlo. Takže za mě určitě jo. Je pravda, že v minulosti
5-6 let zpátky, když tady ten trh teprve, nebo už existoval, ale byl třeba ne tak, byl poměrně juniorní ten trh, tak nás často investoři nutili k tomu, že chtějí přeskakovat term sheety, uděláme to strašně rychle, je tady nějaký konkurenční fond, budeme rychlejší, hustší prostě a uděláme to rychle, ale ukázalo se, že to jako není cesta, že opravdu pak se ztrácí hroznýho času a peněz vyjednáváním a pak se zjistí, že tam je zásadní problém. Takže term sheet teďka používá v těch equity transakcích v zásadě každý a opravdu je to užitečný nástroj, jak si vyjasnit ty důležité věci předem. A Honzo, ty jsi řekl ano, ale bez právníků, to mě zaujalo. Řekl jsem to proto, že samozřejmě jako term sheet má zachytit obchodní dohodu a nějaký základní právní nastavení, který by každý founder plus minus měl vědět. Neříkám nekonzultovat s právníkama a nechat právníky ten term sheet jako si vyměňovat mezi sebou, protože pak se zabředne do strašných věcí a už jedete normálně transakční dokumentaci. Takže jako za mě term sheet, obchodní dohoda a základ práva. A pokud možná jednoduše podporu to, co říkáš ty, musí to prostě být jasný, relativně rychlý. A můžete teda říct jako taxativně opravdu těch 5 věcí, které tam mají být? Tak... Procento peníze, jo. Určitě. Asi forma. Ve smyslu, jestli to bude do té firmy, nám se bude investovat a tak dále. To záleží, jestli to term sheet na investici nebo na exit, že jo, taky by the way, to je docela podstatný rozdíl. To je další hodně důležité. No, vlastně ekonomika, jeden segment je ekonomika, takže výše investice, kolik za to dám tomu investorovi, jak říkal Honza, pak nějaká kontrola toho investora nad tou investicí nebo hospodařením s tou investicí, takže tam jsou takové ty vyhrazené záležitosti, které budou podléhat jeho souhlasu, převody podílů, jak mohou foundři s nimi nakládat a nemohou. A třetí část bývá o týmu, vlastně lidech v té společnosti, takže nastavení nějakého ESOPu, možná nějaký závazek těch founderů setrvat v té společnosti dalších několik let a podobně, takže asi takhle. No a možná, že to investiční term sheet, tak určitě ještě nějaký termín, po jak dlouhou dobu platí, jestli tam je nebo není exkluzivita z obou stran a jak se na tohle kouká. Když jsme u té exkluzivity, na co si právě v term sheetu dát pozor? No mít vyjasněno, jestli exkluzivitu chci nebo nechci, jestli mám nebo nemám. A samozřejmě jsou firmy, které využívají term sheety na leverage, případně na nějaké jiné jednání. Jestli to je úplně OK nebo není OK, to asi přesahuje na ten podcast. Ale prostě mít vyjasněno, jak je to s exkluzivitou z obou stran. To ani jsme považuji za jedno z rizik, že to vlastně tu firmu loknu prostě na měsíc, na 2 a nemůže vyjednávat s někým jiným a pak z toho ten investor cukne. Tak tohle vidím jako riziko toho term sheetu. Ano. Je to riziko na obě strany, ale že jsem se setkal třeba v praxi se situací, kdy startup, a nejednou vlastně, prodlužoval vyjednávání a komplikoval na schvál DDčko, protože si v mezidobí našel, byť nemohl, lepšího investora při vyšší valuaci a investorovi po 3 měsících oznámil, že odstupuje od jednání a ještě jako vymýšlel důvody, a že za to může ten investor. Takže ono to je, exkluzivita je fajn, dává smysl pro obě strany, ale i zároveň může být zneužitá na obě strany. Prostě, no. Dobře. Děkujeme za úvodní odpověď na otázku a pojďme se vrhnout dál a to pojďme už jakoby přestoupit do té vlastní investice. A zajímá mě, jaký investiční instrument v jakém případě by se měl použít. Myšleno vstup do equity versus convertible a versus, a to mě zajímá i váš názor na takové ty novější formy, alternativy investování, jako je Safe nebo švédský Wise, podobné věci, 3stránkové dokumenty, kde podepíšu, pošlu spousta peněz a nevím, co se bude dít. V jaké situaci bych jaký ten instrument měl použít, jaké jsou rizika případně? Za mě strašně záleží na tom, kdo je investor a v jakém stádiu je startup, protože čím jakoby je investor víc jako velká firma nebo nějaká instituce, tak tím víc se hraje na papíry. Když je to angel investor, v zásadě občas stačí podání ruky a pak se řeší nějaký papíry. Za mě není univerzální návod. Jako za mě jediný, co je důležitý, je, aby to bylo pragmatický na ten okamžik, kdy je to potřeba. Někde je dobrý udělat rychle safe a pak jako se po nějakou dobu vyjednává. Někde je dobrý mít dlouhý DDčko a investice jako velkou. Podle mě není univerzální odpověď. Já souhlasím s Honzou. Ještě bych doplnil, ten convertible se často používá jako zejména v těch raných investičních fázích, kdy je velmi těžký určit valuaci, kdy nemáme
máme možná proof of concept nebo ani to ne a vlastně ta představa investora a startupu o tom, jaká je hodnota té společnosti, může být jako diametrálně odlišná. A ten konvertibilní úvěr slouží k tomu, že vlastně ta diskuze o té valuaci se odkládá do budoucna. Ta vlastně jenom říká, tak já ti dám teďka jenom tu investici, neříkám, kolik za to dostanu procent, a ta valuace se určí až v dalším investičním kole. A ty mi dáš nějakou výhodu, protože jsem nesl vyšší riziko, že jsem vstupoval dříve, takže mi dáš nějakou slevu nebo mi slíbíš valuační strop. Takže convertible se používá i proto vlastně, kdy to dává smysl. A tak je to mnohem rychlejší, jak říkal Honza, levnější. Takže zejména v těch raných investičních fázích, kdy ty tikety, ty investice nejsou vysoké, tak nemá cenu utrácet někdy 100 000 korun za právníky. No. Je to tak. Říkáte, že ta odpověď není jednoznačná a mě tady v kontextu toho zajímá teda, kdy si reálně do toho procesu vzít tu právní pomoc. Slyšeli jsme, že ne u term sheetu, možná Tomáš nebude úplně souhlasit. Kdy je ten správný moment, kdy si vzít někoho na pomoc? Já jsem neříkal ne u term sheetu, já jsem neříkal ne nechat právníky mezi sebou vyjednávat term sheet. Okay. Jako právníka podle mě vždycky. Okay. Jo, a jestli na hodinu nebo na x dnů je druhá věc, ale prostě fakt je potřeba si dát pozor, aby jsem si někde nezavázal k něčemu, čeho budu litovat za rok, za dva. Takže jako vždycky koukejte na to, jak bude vypadat další kolo nebo exit, podle toho, v jakém jste fázi. Protože teď si řeknete, teď to neřeším, to nějak, jako teď hlavně potřebuji ty peníze, ať můžu se věnovat tomu produktu a takovýhle jako korporátní věci neřeším. A pak vás to kousne jako do zadku za 2, za 3 roky a jako těžce. Jo, viděl jsem startupy, které skončily na tom, že tam bylo 9 spolumajitelů, kteří navzájem museli všechno podepsat a pak stačilo, aby jeden prostě zrovna nechtěl něco podepsat, protože nechtěl a ten startup skončil. Jasně. Já jsem jako právník souhlasím. Rada zní, pořiďte si právníka. Ne, já souhlasím s Honzou. Ohledně term sheetu je pravda, že je to hodně obchodní věc a my neradi ho vyjednáváme jako těžce, jako právníci, ale stejně ho chceme vidět, než se podepíše. Takže když tomu ten founder rozumí a chápe kontext těch jednotlivých ustanovení, tak je to úplně v pohodě a mně stačí, když mi to pošle 2 dny před podpisem a já mu tam vychytám nějaké nejasnosti nebo třeba chybky. Ale když tomu někdo nerozumí, tak spíš by se měl víc opřít o právníka, ale vyjednávat si to sám. Já nemůžu jako právník, nebo neměl bych vyjednávat jako právník to, jak velký násobek likvidační preference tam má být, nebo jaká má být valuace. Jo, tak to není naše úloha. Super. Děkuji moc za upřesnění. Tak a to je právě to, o čem se teď chceme bavit, a to budou ty trošku konkrétnější podmínky těch smluvních dokumentů, ať už je to investiční smlouva nebo shareholder agreement, no se tak trošku přelejvá a často je v jednom i to druhé, takže pojďme to vzít dohromady. Protože z mého pohledu je to skutečně, byť všechno jsou to jako právní termíny, tak ve výsledku je to obchodní dohoda a je potřeba těm termínům rozumět a vědět, co to pro mě znamená v tu chvíli, ale hlavně, co to pro mě znamená v budoucnosti, ať už při řízení té firmy, nebo při dalším kole financování, nebo při exitu. A v zásadě, když tomu nebudu dobře rozumět, tak můžu narazit do zdi nebo tu firmu celou potopit, protože ty podmínky jsou špatně nastavené. A nemusí to být zlý úmysl toho investora, ale může to být prostě jenom, že to je špatně nastavené. My jsme si na vás připravili trošku ty otázky tak, aby měli v nějakých oblastech a jako jedna z klíčových věcí, na kterou si investoři dávají pozor, je budoucí změna vlastnictví té firmy. To znamená otázky typu předkupní právo, tag-along, drag-along a podobně. Mohli byste k této oblasti, ty možná Honzo z pohledu investora, a ty Tomáši z pohledu toho právního, říct, jak by tyhle ty věci férově měly být za vás nastavené? Opět jako diskuze na dlouhou dobu. Za mě měl by nastavený tak, aby jako ten founder nebo foundři nestráceli kontrolu na budoucnosti svojí firmy. Jo, budou mít nějaké omezení samozřejmě, jo, když vezmu někoho peníze, je otázka, kolik peněz, za jaký procento, ale abych si prostě nezavřel nějaký dveře, protože já tu firmu táhnu, já jsem founder nebo founders team, jako ten by měl kontrolovat tu destiny té firmy, ne ten investor. Jo. A pokud to investor chce, tak je to za mě špatný investor, protože jako investor má investovat a fandit a modlit se, ať to dobře dopadne. A pomáhat samozřejmě, ale nemá tu firmu řídit. Jak začne investor řídit, tak je něco špatně. Takže jako dát si bacha na to, abyste vy měli kontrolu nad tím, jako
jaký budou další kola, co se bude dít. S nějakým omezením samozřejmě, protože tam něco bude, nemůžete zase si dělat úplně, co chcete, ale jako vy musíte mít tu kontrolu. No, ale jak je to z pohledu investora? Co on by měl, nebo co by mohl chtít, co by měl moci chtít? Tak, co je jako fair, aby chtěl? Protože pro ně je velké riziko, že ty foundři z té firmy odejdou, nebo že si prodají mezi sebou, nebo cokoliv. Co je jakoby správně, aby investor požadoval? Co je fair? V té oblasti změny jako vlastnictví budoucí. Z hlediska změny vlastnictví, tak investor chce mít nějakou kontrolu nad tím, kdo tu společnost vlastní a jak bude vypadat ta struktura do budoucna. Čili jako jeden z důvodů, a to říká řada investorů, je, že oni investují jednak do nějaké myšlenky a produktů, který třeba ještě není hotový, ale velmi často do toho týmu, do toho, jak je ten tým složený, jaký má dojem z těch lidí, co mají za sebou. A byl by velký problém pro investora po tom, co tam nainvestoval své peníze, kdyby mu ten tým se jako rozprchl, utekl, přestal pracovat a podobně. Takže to na co míříš, Pavle, je přesně, jako investor chce mít nějakou konzistenci ve složení toho týmu a chce mít trochu pod kontrolou, co se děje s těmi podíly. Takže jednak, co je fair, je typické pro všechny transakce, chce mít nějaké předkupní právo, kdyby někdo z nějakého důvodu chtěl prostě odejít, prodat svůj podíl. Chce mít možnost prodat svůj podíl spolu s tím prodávajícím founderem, nechce zůstat sám jako v potápějící se lodi. A někdy chce zakazovat těm founderům po určitou dobu právě ty podíly opravdu vůbec prodávat, nějak s nimi nakládat. A tomu se říká lock-up period, někdy v kombinaci s obráceným vestingem, že vlastně když někdo přestane pracovat pro společnost těch founderů, tak jakoby by měl být pokutován a měl by část svého podílu vrátit buď to ostatním founderům nebo všem ostatním společníkům, protože už vlastně přestává budovat tu hodnotu. A tohle všechno souvisí vlastně s tou konzistencí toho týmu a je v zásadě fair a je tržní standard v Čechách, v zahraničí, všude jinde. Co je pikantnější téma je drag along, to je naopak právo investora nebo někoho jiného nutit ostatní k prodeji společnosti. A to je jako téma, které se někdy těžce vyjednává, protože opravdu můžete vlastně founderům říct si, teď prodáváme tvoji společnost a ty s tím nic neuděláš. A my jsme se setkali v minulosti s několika případy, kdy trval investor na tom, aby to právo opravdu měl velmi silné, neomezené, což je strašně rizikové pro foundry. A ten důvod na straně investora je ten, že on chce mít možnost prostě prodat tu společnost, protože má třeba omezený cyklus toho fondu, řádově 8 až 10 let. A bez tady toho ustanovení nemá možnost vůbec jakoby vyexitovat tu svoji pozici a zavřít fond. Že to chce, ale na druhou stranu foundři to nechtějí, protože budují svoje dítě několik let a nechtějí, aby někdo ještě tlačen okolnostmi vlastně je nutil k prodeji celé společnosti. Takže se ustálilo něco, co jako fair, nebo používá se nejčastěji, že ten drag along se dá uplatnit v případě, kdy s tím souhlasí majorita founderů a majorita investorů. Že se na tom jakoby shodnou oba tábory, že je správný čas prodat a zároveň můžou nutit ty minoritáře, třeba nějakého rebelujícího foundera, a prostě jako aby opravdu prodal a nedělal ty problémy. Když jsme ještě u toho týmu, tak já jako investor vždycky chci, aby to bylo jako ten founder byl 100% dedikovaný tomuhle projektu. Pokud je to founder, který jede 3 projekty a tak jako chvilku tam, tak jako za mě ne. Já prostě potřebuji, ten founder v tom jako byl úplně ponořený a prostě závislá na tom jeho budoucnost. Jak se tohle dá právně podchytit? Můžeš do smlouvy napsat, že se musíš 100% věnovat tomuhle podnikání nebo tomuhle projektu a když ne, tak tam nastupují ty věci, jako že ztrácí nějaký podíl, jako good leaver, bad leaver a podobné věci. Přesně tak. Ale to už zase složitější diskuze, no. Pardon. Vše. 100% musíš se věnovat. Já určitě bych chtěl zareagovat na to, co jsi říkal, protože mezi další oblasti, právě kromě vlastnických vztahů, na který má investice poměrně zásadní dopad, je rozhodování a ve firmě a nějak, ať už je to směřování firmy, anebo dokonce často investor chce mít nějaký vstup do toho, jak vypadá management té firmy, jak se dívat právě na požadavky a na věci jako reserved matters nebo dosazení člena boardu. Zase obchodní dohoda, záleží na stage toho startupu, určitě nějaký reserve matters tam budou,
Já vždycky doporučuji schválit si budget, co je v rámci budgetu, tak bych měl normálně jako founder mít právo dělat. Na druhou stranu vždycky doporučuji mít pravidelné schůzky s investorem, měsíční, kvartální, whatever, a po jako normální lidské stránce se s ním bavit, co se děje, ukazovat mu, jak plním budget, kde potřebuji pomoc a tak dále, protože mi investor může pomoct. Ale určitě nějaký reserve matters vždycky tam budou. Ale doporučuji to omezit opravdu na velké právní věci, případně jako schválení budgetů. Druhá otázka, co si řekl, nějaký key hires, to znamená, když si budu brát obchodního ředitele nebo něco takového, není to zrovna founder, nebo ho budu propouštět, tak tam určitě si myslím, že možná ne po právní stránce, ale po takový tým manažersko-obchodní a vztahový, s tím bych měl mít nastaveno to, že to s investorem diskutuju. Jako diskutovat a rozhodovat je velký rozdíl. Na to bacha. To máš z právního hlediska. Z právního hlediska, já myslím, že to Honza popsal dokonale. Důležitý je uvědomit si, že ta společnost je řízená nebo měla být řízená tím founderem, ne tím investorem. Je pravda, že zase pár let zpátky byla tendence investorů, ale spíš pro neznalost jakoby možností, tak byla tendence chtít jakoby majoritní podíl, aby si ochránili investici. Jo? Že jako třeba dočasně, že až přijde exit, tak se to redistribuje jiným způsobem. Takže měli investoři někteří požadavek na majoritu ve společnosti, aby si jenom kontrolovali věci, což je jako chybný koncept. Investor má mít minoritu, majorita aspoň po nějakou dobu patří teda founderům, než nastoupí větší množství investorů, který společně dají většinu. Ale má mít možnost vlastně jenom chránit tu investici prostřednictvím těch reserve matters, jak si říkal, což jsou, aby jsme to vlastně popsali, jako vyhrazená rozhodnutí, která podléhají souhlasu investora. Jo, je to vlastně právo veta investora, ale ne aktivní právo investora rozhodnout je na místo foundera. Jo, takže to je důležitý říct. A ty právo veta přesně jako kdyby se founder rozhodl, že prodá všechen majetek společnosti třeba, tak to bude přeci reserve matter a investorům to zakáže. Jo. Když bude chtít udělat nějakou zásadní změnu zase, která by mohla vlastně ohrozit tu investici nebo nějak zasáhnout biznis, zase by to mělo být to vyhrazené rozhodnutí, které podléhá právu veta. Převody třeba těch podílů můžou být právo veta a dál. A ten list je dlouhý podle toho, jak se dohodne investor s tím startupistou. Ale v zásadě spíš vidíme, že u těch ranějších fází, u těch prostě mladších startupů je ten list spíše delší. A že ti investoři mají tendenci více kontrolovat, mikromanagovat ta rozhodnutí. A u těch vyspělejších společností v dalších kolech investičních je spíš kratší a opravdu se zaměřuje na ty jako klíčová rozhodnutí. No a když bychom to řekli zase trošku konkrétněji, co jsou ta klíčová věci, Honza tady zmínil a to je jakoby klasika, že to je jako schválení budgetu, protože od toho budgetu se potom odvíjí spousta jako rozhodnutí jako konkrétní každého dne. Co by tam ještě nemělo chybět, nebo co by tam měli foundři očekávat, že tam investoři budou férově požadovat? Z těch hlavních rozhodnutí je takové to fúze, prostě nějaká přeměna společnosti, převod závodu, převod nějakých podstatných aktiv, převody podílů, schvalování účetní závěrky, jmenování auditora, je to třeba 10, 12, 15 věcí, které jsou opravdu, jakoby, že by tomu founderovi neměly vlastně vadit, jo? Nebo měl by být OK s tím, že to podléhá souhlasu investora, který tam přeci jenom investoval jako významnou částku často a měl by mít kontrolu nebo právo veta nad těma opravdu jako klíčovýma věcma. A potom je celá řada těch drobnějších věcí, které opravdu jakoby záleží případ od případu a které se týkají hlavně toho jako managementu, toho obchodního vedení. Protože někteří investoři chtějí mít pod kontrolou ty hiry, jakýkoliv hire nad 100 000 nebo 50 000 korun měsíčně, jakýkoliv nakupování asetů nad nějakou částku. A to, jak velká je ta částka a kolik tam toho je, pak opravdu záleží na tom, jak hodně se snaží sahat do toho obchodního vedení a managementu. Možná ještě jedna důležitá věc je tam vždycky, a to jsou přijímání nějakých půjček nebo půjčování si peněz. No, ať už jakoukoliv formou, jakákoliv další investice a tak. Jo. No to jsou investoři docela jako citliví a hákliví a to tam vždycky bude a rozumím tomu. Souhlasím. Dobře, já se posunu ještě k dalšímu tématu, protože ty investiční smlouvy jsou hodně vlastně o risk managementu z pohledu investora, protože oni jsou ty, co dávají ty peníze, ty, co prostě chtějí vlastně je mít nějakým způsobem zaručené a v oblasti startupů to není úplně
jakoby ten majetek té firmy většinou, ale to prostě ošetřeno smluvně. My jsme tady už některé věci zmínili, věci typu jako Founders Lockup, nebo vesting, nebo non-compete a podobně. To počítám, že je oblast, která nějakým způsobem zajišťuje to, že ti foundři, kteří jsou tam v době té investice, tam po nějakou dobu budou se tomu úplně věnovat. Zajímá mě ale ještě jedna věc, že přílohou každé smlouvy většinou bývají záruky o guarantees, nevím, jak to říct česky správně vlastně, a často jsou i rozdělené na záruky founderů, respektive jakoby té společnosti. A většinou vím, že je o tom jako dost diskuze a vlastně nevím, co je správně. Z vašeho pohledu, jaké jsou s tím zkušenosti, co investoři chtějí, a co by foundři, na co by měli přistoupit? Já to řeknu zase z obchodního hlediska, za mě jsou to záruky za to, že ta firma je taková, jak tomu investorovi říkám, a že tam není žádný kostlivec. A já na to vždycky koukám, ať už jsem na druhé straně velmi pragmaticky, prostě dejte se tam guarantees, jaký chcete, já si je přečtu, jestli jako je to OK. A nebudu s váma diskutovat jako o výše, o podobných věcech, protože prostě já vím, že to tam není tečka, takže si tam napište, co chcete. Jako ve finále skoro, co chcete. Jo, samozřejmě to neměly být guarantees, jako že do budoucna garantuju, že ten budget vždycky splním a podobné věci. Je to jakoby o stavu firmy, tomu, jako, do které investuje. Tam bych si měl být relativně jistý a pak bych měl relativně připustit skoro cokoliv. Jako z obchodního hlediska. Pokud to není totální nesmysl, jako, jo. A ty guarantees jsou občas bývají samozřejmě delší než celá investiční smlouva. Jako. To je pravda. Ty jsou dlouhé. A z tvýho pohledu, Tomáš, jako co je ten best practice a co jsou případně ošklivé triky, které by naopak by neměly? No, je to o tom stavu té společnosti, jak říkal Honza, v okamžiku, kdy teda se uzavírá ta smlouva, čili opravdu není to žádná záruka za to, jak bude ta společnost performovat a že vrátí investice a podobně, takže je to jenom o tom, že prostě říkám, nemáme žádné dluhy nad nějakou částku. Ne, než to jsem vám ukázal, tak jako přesně. Všechno, co jsem vám ukázal, je pravda, tečka. Co jsem ukázal, je pravda, nedlužíme na daních, na zdravotním, sociálním a ten list je opravdu někdy 20-30 stránkový. Důležité, aby si to ten founder přečetl a věděl, že to, co prohlašuje, je pravda. Protože když se ukáže, že to pravda nebyla, tak potom nastupuje ten negativní důsledek a ten je často jakoby sleva na té investici, jakože by měla společnost vrátit část té investice, ale zachovat investorovi ten podíl, který mu dala. A nebo, a to je právě ten největší kámen, nebo kámen úrazu, spíš bod vyjednávání, že někdy za to měli být odpovědní foundři, jo? Že vlastně oni vědí jediní, jaký je stav společnosti, oni pak, když to není pravda, tak by lžou tomu investorovi a někdy je v těch smlouvách napsáno výslovně, že to je vlastně odpovědnost foundera a když se ukáže, že je tam problém, třeba dluh na daních 1 000 000 korun, takže by to měl ten founder vlastně platit té společnosti. Argument investorů je takový, že to, že mi to prohlásí za společnosti, foundři mě moc nepomáhá, protože tam jsou jenom ty moje peníze a možná mi vrátí z těch mých peněz, anebo ani to ne a nepálí je to, takže někdy tendence jako dávat něco na foundry a něco na společnost a rozdělovat vlastně ta prohlášení podle důležitosti a případně omezit tu odpovědnost founderu nějakou částkou, která jako je bude bolet, ale není likvidační. Takže tady to se vyjednává. To je věc, kterou ty doporučuješ? Rozdělit to takhle na... Tak já to doporučuji podle toho, koho zastupuju. Takže samozřejmě z hlediska founderu je lepší. Dneska v tomto dílu Growcastu zastupujeme foundry. Tak tady bys to doporučil? Tady bych doporučil opravdu si pečlivě přečíst ta prohlášení a snažit se omezit tu svoji vlastní odpovědnost něčím nebo to mít jenom na tu společnost ta prohlášení. CC možná poradím jako takový trik nebo zajímavé ustanovení, které se tam dá napsat, když se ty smluvní strany zaseknou, je, že se nechá částečná odpovědnost founderů, ale nebudou platit v penězích ten problém, ale části svých jakoby, podílů, které převedou na ty investory. Takže si šetří, nemusí mít peníze a šetří, jako přijdou svůj podíl, ale je to odpovědnost jejich. A tím se bohužel pomalu blížíme ke konci a času, který máme alokovaný na dnešní Growcast. A my se v podstatě každého hosta na konci vždycky zeptáme na to, že kdyby měli zapomenout na všechno, co se dneska dozvěděli, co je ta jedna věc, kterou by se měli odníst. Možná začneme u tebe, Honzo.
buďte pragmatičtí, když vyjednáváte smlouvu, hlavně se dohodněte obchod, jak má vypadat a přemýšlíte o dalších investičních kolech, případně exitu, ať se někde neuděláte nějakou stopku nebo nějaký blbý precedens. To ale možná s dovolením teda rozvedu, aby to nedostal také u té věty. Co to znamená přemýšlet o těch dalších kolech z hlediska vyjednávání té současné? Jakoukoliv výhodu si vyjedná tento investor, tak minimálně stejnou, možná větší bude chtít ten další investor. Jasně. A obráceně jakoukoliv garanci nebo něco takového. To je jedna věc, druhá věc, podíly. Buďte velmi jako cautious, jak se to říká? Opatrní při rozdávání podílů. Jako budete říkat, teď mi to netrápí, teď mu dám klidně 20% a najednou zjistíte, že z té firmy vám zbylo 15% a někdo do vás nechce investovat. Tomáši? Já bych poradil founderům, aby se zeptali, když přemýšlí o tom, že si vezmou investici od nějakého konkrétního investora, tak těch jeho portfolio společností vlastně, jaký ten investor je. A zjistí ve většině případů, že ti investoři jsou opravdu vyspělí a že to nejsou jako zlí subjekty, který tam jako dávají nějaký nástrahy do těch smluv. A že opravdu jako investují a chtějí ty svoje peníze zhodnotit, takže jako vlastně chtějí jenom podpořit tu společnost v budoucnu. Samozřejmě při ochraně nějakých svých základních věcí, ale takže ten feedback od těch stávajících portfolio společností, jak ten investor funguje a jak jim pomáhá, je podle mě klíčový a pak už v to vyjednávání nemusí se bát, řekl bych. Teď jsme nahráli na jednu věc a už je konec, ale jako za mě základní věc, jsme vůbec neřekli, je, že potřeba si s tím investorem vyjasnit, jaký má očekávání, jaký má cíl. Jo. Hned na začátku toho vyjednávání a vlastně navzájem si ty cíle a očekávání říct a pak jako se netvářit po půl roce vyjednávání, že každý máme ten cíl jiný a tak dále. Takže jakoby tohle úplně na začátku musí být celá jasný a transparentní. Takže se ukazuje, že ač jde o právo, stále jsou to vztahy mezi lidmi. To tak. A tím končí dnešní díl našeho Growcastu. Moc děkujeme Honzovi Přehovskému a Tomáši Dittrichovi, že tady s námi byli. Díky za rozhovor. Děkujeme. Mějte se, ahoj.